Nazdar lidi, já vás vítám u mého nového videjka. Moje jméno je BlackDragon.cz a tohle je videjko, aby vás vám rozmluvil, že ještě nekončí videáma, jako zase opět, ale prostě nemám teďka moc času na to natáčení, určitě zítra natočím. A tohle bude takový videjko, bych vám ukázal, jak si sestavit skvělý herní počítač za skvělých 16 000, takže jako za prvé budete potřebovat skříni, na to použijete Zalman C9 plus šerná, kterou vlastním i já, je to úplně senzační skříň, 4 světle modře osvícené větráky, luxus. Jako další je Western Green terabajtový disk, taky skvělej, mám ho, myslím, že taky. Myslím, že ho mám taky, ale úplně skvělej, postačí. Jako další je Sapphire HD 7850 Overclock Edition 1 GB DDR5. Za ty peníze určitě skvělá grafika, do vaší sestavy se velmi dobře hodí. Takže jako další jsou ramky Kingston HyperX Blue 8 GB, které taky vlastním. Taky velmi dobře postačí, velmi se hodně kupují, takže skvělé. Jako další budete potřebovat procesor a tím je Intel Core i5 3350P, což je zatím nejnovější Core i5. Je to s boxovacím chladičem, takže musíte kupovat chladič. Jako další Gigabyte G B75D3V, což je základní deska. Zatím já si myslím, že taky bude určitě v pohodě postačit, je to tam úplně všechno snad. Jako další je Corsair X600, což je zdroj 600W. Někteří říkají, že stojí za hovno, někteří zase ne, takže to musíte potom posoudit sami, jak se vám bude líbit. A jako poslední věc je mechanika Asus DRV 24B5ST. Taky ji používám, takže úplně postačí. No a tohle by bylo pro tohle skákání asi tak všechno. Tady jsou moje dvě další videjka. První je moje uvítací video na nový kanál a napravo máte video z Amnézie na Let's Play Self of Creep, takže určitě se na to podívejte. Já vám moc všem děkuju. Určitě olajkujte, okomentujte a dejte odběr. Určitě si těšte na další videa, pokud chcete, tak napište do komentáře, ať mám dělat další herní videa. Omlouvám se, musím se opravit, ne další herní videa z PC, ale videa na seskládáních nových počítačů, takže určitě napište do komentáře, jestli mám dělat další sestavy. Děkuji a nashledanou.